Přikrej se, ty vole. No tak tohle je fail. Ne, ne. Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího pokračování. Minule jsme byli vyslechnout Mzáka, který je jakoby na náš napůl spojenec za mikrofonem Maser.cz, ale je ZDEC12. A dneska se bavíme ještě tady s tím, tyhle mě vypad z hlavy, jo, s Folkem. Teď se zkusím, jestli jste se dokoukali do konce, takže víte vlastně částečně, o co tam šlo. Teď mám, sakra, já se musím rozkecat zase. Mám si jít promluvit s Da Silvou, anebo mám si vybrat tu druhou. Jakou to má souvislost s spolospícími? A to jsou ty lidi vlastně, kteří jsou infikovaní nějakou tou mozaikou. A já bych si vybral promluvit si s Da Silvou. A když... No, já mám radši otázky. Oh, ono na to stejně nejspíš dojde. Command tower in a town full of sleepwalkers. I don't like the sound of that. What's the connection? Da Silva's team attempted to infiltrate the structure to find out. But the last report we heard from them was 2 days ago. What the hell, Falk? Da Silva goes missing and you're just telling me now? Calm down. We have reason to believe that he's still alive. But he's deep in enemy territory and unable to broadcast. Link up with him and his team. Then you will all escort Dr. Weir through the command tower and secure the phase plotter. Jo. Takže Da Silva dal poslední informace, co jste si mohli přečíst před 2 dny, a on mu to říká až teďka, že jo. Což... Co měl Da Silva za úkol? Což je docela ironický, takže se ptám se na tohle. Anyway? He was assigned to gather intel on the Outsider's gates for Dr. Weir's benefit. And now we're going there to get one of these gadgets. What aren't you telling me about this place? Vita Buena is an Outsider transport hub. Ships coming and going from one of those gates, 24 hours a day. So the best chance we have of getting a phase plotter is a place swarming with enemies. Yes. Yeah. Takže nějaká nepřátelská brána, kterou měl prozkoumat Da Silva. Jenže se asi vypařil a my ho půjdeme hledat. Nebo já ho půjdu hledat, nevím proč říkám množným, ale to je jedno. Už jsem si na to zvyknul. Taková infekce jako a každý to dělá. Tak. Sotva jsem tam odsud Verna dostal. Weir is the only one who understands how the enemy gates work. He's the only one with any insight into how their systems might operate. Okay. And no time to train a field specialist, right? Precisely. Keep Dr. Weir safe. He's far too valuable to lose. Hmm. Folku, seš trošku jako, že ti to možná leze na mozek. Neměl by si zdát třeba rohypnou a trochu se vyspat, nebo ne. Já už nevím, na co je vůbec rohypnou. Takže ještě se zeptám na toto. Myslíte si, že se dá špehovi věřit? Omlouvám se za moje přeblepty, ale tak. Think we can trust the outsider? He seemed pretty shaken up. If we learned anything from your encounter with this Lawrence, it's that the real problem is their mosaic. You think they'll all just switch off when we take out mosaic? I wouldn't bet on it. But as it seems to be their communications network, destroying it would give us a serious edge. Can't ask for much more than that. No, takže všechno se pojednává. That's all I need. I'll have senior ops inform Dr. Weir that you're ready to go. And Carter. Yes, sir. Good luck out there. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir, Folku. Folku, víš co? Kopnul bych tě do zadku, tyhle, proletěl bys tamhle k tomu. Ježiš, já už nevím, jak se jmenuje. A... No, nevím nic, no. OK. Takže my se máme vypravit na misi ohledně brány, či co? Tak z toho chápu. Neukazuje mi to, jo, jasně. Takže si můžeme vybrat. Jo, omlouvám se, že jsem tady minule bloudil a nemohl jsem najít schody, že jsem tady prostě to. Ale to se stane, ono je to celku jakoby velký a ty schody nejsou vidět, že jo, když jsou dát ještě tamhle vzadu. A takže zvolit si misi. Můžeme si vybrat agenty. Jak vidíte, hodnost Cartera je
3, má tam další schopnosti, získali jsme ještě nějaký batohy a tak dále a tak dále. Takže tvé družstvo má přístup k novému vybavení, tak to se podíváme k čemu. Vybavení. Co pak tam máme? Batoh střelce. Lékařský batoh. Ne. Takže chlup a šourek stále žijí, což je dobře. Nabrat agenta. My jsme potřebovali nějakého medika, co? Ještě to je něco jako lékař, ne? Paramedik. Fyzický trénink. Dobra. Standardní batoh, ne, dáme ti lékařský batoh. Já nechci. Nechám mu standardku, uvidíme, jestli přežije. Takže je to zdravotník, je to Lempel. Tak, příjmení. Jo, už vím. Kuřivo dne, OK. Ne, net. Ne, sakra. Sra. Takže, změna hlavy. Jak bys mohl vypadat? Jestli budeš černým. Tak. Ty barvy nevím, proč se takhle jakože jsou zobrazený, ale... Tak to ti dám modrý. OK. Potvrdit změny. Bojové stimulanty. Tak, nováček. Najmout agenta. Bojové. A co je tohle? Veterán korejské války? LOL. Takže. Lilo. Pivo. Dobrý. A ty budeš žlutej celý. Když jsi prý z korejské války, tak bys mohl být žlutej. Ale oni tady kurňa žlutou nemají. A i to mě štvou tak takhle. Třetí barva. Bude muset být za... No. Připojit k jednotce. Ale chlup tam nebude tentokrát, oka. A... Tady toho taky připojím. Jo, aha, já můžu si vybrat jenom dva. OK. Tak si nech, tak to nechám takhle. A odebrat z jednotky, zavřít. Tak. Výběr mise. Jo. No pak to je... Je to nějaký seklý nebo co? Jo. Tak jo. Velká operace. Nové Mexiko. Ukrát naváděcí systém, o tom myslím mluvil Folk. Který může létat na mimozemskou planetu. Nicméně potřebujeme naváděcí systém pro navigaci. Jo, jasně, jo, to je ono. A jdeme na to. Should be ready in an hour. Be $14 parts. $27 labor. These damn things. I should have worn the flats. Never had any trouble with them. These damn things. Four shots. It's a right mess down there. Yeah, and our man De Silva's down in it. Maybe the intel he's gathered can shed some light on these sleepwalkers. A good bet it will. Agent De Silva's gonna teach us what these things already know. How to get in there. Agent De Silva, come in. It's Carter. Are you there? Agent De Silva's last transmission was within half a mile of here. That's the best we've got, I'm afraid.
If we can't find him, we're gonna have a hell of a time getting into that tower. Jo. Vždycky, když chci říct něco, co je jakože důležitý, tak mi do toho skočí ten dialog. Hrozné. Tak. Super. OK. Vůbec nevím, co to tady bude jakože dít. Vím, že po mně půjdou hodně emzáci po nás všech. A tady prostě pivo a tak. Pivo a ženy. Nechci brokovnici, ne. Maximum. OK. A chtěl jsem říct, že vlastně natáčím ve Full HD, myslím jenom na 30 fps, což stačí, protože pak ten soubor je strašně dlouho se to renderuje a musím strašně dlouho čekat. Don't get too comfortable, Carter. We're still seeing some patrols down there. Copy. Chápu. Copy. Ježíš, tohle si pořád pole. Hello, guys. Back to me, on my way. Cover, move. Moving to position. Whoa! Prčit, teď jsem se prozradil, že jo? Ty vole, kde to stojíš? Chápeš to? Kde ten? Uvidíme, jestli přežiju prvních 5 minut, ale řekl bych, že spíš asi ne. Kapuč, vole! No, já jsem slepej po ty dlouhé době. Do prčic. Super. Takže můžu si ho navýšit. To je... Já už jsem to zapomněl. S tabem? Ne. Kde jsou ty schopnosti? Sakra, sorry lidi. Já nejdřív to vyřeším. Zase granát. Puška. Dám jim nějaký příkazy, protože... provokace... Počkej, kámo. Ty si vezmi tohle a... Ty si vezmi tohle, okej. A já vás vyhýluju, jo? Tak. Učko, ičko, pečko. Někde tady to je prostě. Wow, to chcou. Deploy a silicoid blob to distract and harass the enemy. The silicoid draws enemy fire and will attempt to entangle its targets. Jo. Takže kdo neví, o co tady jde, ten silicoid. Ne. Mě spadla hra. Takže sora. Mě vypadla hra a omylem kvůli mině. No, on už je tuhej, to je taky dobrý. Zalez. Já ho chci vylečit. A ten silakoid je... Do prčice, oni pořád házejí granáty, že jo? Já vám to snad nezdělím. Těžce obrněný. Se pořád hází granáty. Vezmeme si náboje. Ježíš, on zas leží. Co tady se válíš? Mám vás vykrývat. Ne. Pošlem silakoida. To, ten byl někdy v nějakým díle, co jsem točil, tak na začátku. A šel po nás. Moment. Kam až můžeš? To je maximum. No tak to nepošlu ani náhodou ochu. Sakru. Throwing a blob. No jo, no. Healing engaged. OK. Tak jsem ho poslal, nevadí. Běž. Musím blíž. S kapučem, vole. Ale ještě můžu vyzdvihnout, OK. Který ho si vezmeme na paškal. Moving into cover. Tak. Ne. Mě pořád chcípají, to jsou... No. Kolik máš šanci? 89%. A kde je? Kde je? Ježišmarja. Já musím hoši počkat, chápete?
Jo, tamhle je sniper. Kuk, kuk. No tak. Jsi dole? Není. No, už nemáš snipera, takže se neto, nechill. Možná, že bych si mohl vzít tohleto, ne? Ano, můžu ti dát. Akorát bych si to mohl nabendovat, protože mě to fakt nebaví takhle. Zdržuje to, ne, já si nechám tohle. Pojď! Škoda. Ne! Přikrej se, ty vole. No tak tohle je fail. Medic. A jsem v prčicích, ok. Ale nejdřív počkej. Ne, ne, ne. Kde se couráš? Tohle vyndej. Díky. A... ano, jdu pomoc agentovi, pomoc. To začíná dobře. Nemám grač. Mám, ty vole, tak proč to tam nehodím? A, tak. Ani křídla nemají a jak krásně lítají, tak... zpomaleně si to dáme. Počkej, ale já nemám koho zaměřit. Tak. Ještě použijeme. No. Zas takovej pruser to není. Ty by ses mohl přesunout sem. Ne. Do prčic. Ano, jsem v pořádku. Naprostém. Do prčic, ale musím někam jinam. Ne! Já je musím krejt a vůbec to nebylo. A bude tam stačit silkoid? No, skoro. Nebude, ne. Deployed. Okay. Soustřeďte se na něj. No tak tohle. To se může stát jenom mně. Jo, tady jsou na nějaké ty náboje, ok. Uvidíme, jestli tady... nováčcí. Počkej, laserová pistole, jo. Vůbec přežijou. Bratři Grimmové? Ej, oni ležejí skoro stejně. Nebyli jste náhodou superstar? Já, že jsem je tam nepotkal. Mám maximum, jak můžu mít maximum? Už nemám. Bych chtěl spíš snajpku. Tak tam vylez. Tak nic. Tak slez, ok. A kamže my to máme? Semka. O. Počkej. Oši, já vás přesměruju někam si. Tam snad to nebude blbost. Hlídejte, já se jdu. Já chtěl říct, já se jdu najíst. Líbí se vám rychle? Pak použijte pomalé. Tak co tady najdem a nenajdem? O, tady máme nějaký to... Samozřejmě některé ty texty nechápu, nejsou přeloženy do češtiny, jo? Za to já nemůžu. To byly asi americké dopisy z Nizozemska. A spíš jsem měl říct nizozemské provincie, že jo. Divný. Nevadí. Je to popelník? Tyhle. Získejte mimozemské akce, běžte! Amigo. Doktore. Hroznej. Jo, tady je, ale to nevezmu. Ne, ne. OK. Wow, takže pokračujem. Já jsem si měl vzít jiný zbraně, že jo.
A máme záznam. These little babies practically sell themselves. Hold on, I got a customer. Bruce. Hey, Bruce. How you doing? Ain't gonna lie. I'm not feeling too well, Earl. You kinda look like hell, Bruce. Yeah. Wife and I got that flu going around town. Tam ještě něco dalšího. Ain't got no time to sit around. Není, well, asi. I can offer you the new Portsmouth Crandon out there. Same deal as we talked about. Oh. Mika Ars. Hej, takhle to vypadalo jako Ford Mustang, když jsem stál nahoře, jestli jste si toho všimli, ale on to Ford Mustang není, že Shelby, no. Jestli si to nepletu. Potřeba bych vyměnit gumu tady v útočné pušce. Co? Ne? Dneska nepracuješ? Jo, máš pauzu, jo? Taky ne? Nevím, co s tebou je. A jednou se to prostě hodilo do angličtiny. Na půl. Tak dobrá. Co pak to tady máme? O ne, ne. Máme schéma a čeho? Batoh? Mírně zvyšuje účinnost zbraní, redukuje poškození z nepřátelské palby. Hezké. Ale teď si ho myslím vzít nemůžu, že ne? My máme jít určitě tam. Někam. S mým týmem. Tak kde pak si? Jo. To pojedeme autem? Škoda. Velas. Come on back, gentlemen. I'm my way back. Tyhle, tady to zavání. Carter, I've got De Silva. He's on the AM band. Put it through. XCOM, this is De Silva. If you can hear this, so can they. I'm dug in at the radio station. I have a few tricks on my sleeve, tam musíš vydržet. I won't be able to hold them off for long. I could use backup. If he's on an open broadcast... And they'll know right where he is. I'm already seeing outsider activity. They're moving on the radio station. You heard the man, agents. Let's go. Slyšeli jste ho, agenti? Ne. Víš, co to tady je? Aj, karamba. Tak tady lidi, abyste byli v obraze. Všim, co to je? Tady se tiskne, tady se lisujou čipy do PlayStationu a do nových počítačů. A tady se vyrábějí součástky na to, chudáci. Takhle začínal každý. No a teď už mají miliardy. Já bych nezapomněl. Nějaký ty miliardy diváků. Ne. O? A mě výbušnina na tom, hej? No, teď jsem se díval. No. One of the Silva's surprises. He's close. Ano, Da Silvovo překvapení. Surprise. Kinder surprise. Repositioning. Jak? Co tady zvete, ty vole, mě neplašte? Jo, oni tam fakt jsou. Come on, let's get to that station. Yes, sir. Ty kráso, jak cituju jejich bouchačku. Že by to byl Da Silva? 10.42. To snad ještě není, ne? Do zadku hezky, jako kdyby jsme dostávali tetanovku bez taktického režimu. No počkej. Já potřebuju. Alright, Nico, now! Tohle tam stačit nebude, co? To je škoda. Ok, ale stejně ho pošlu. A ty si vem. Okay, this event tohodle. Take it down. Confirm. Set it off. Eat this, you fucks. Calm down, you bastard. No tak,
A je to. Řekl bych, že to bylo už kdysi dávno vyřešené. Romulus si zda Silvo, čekal jsem větší odpor, nemyslíte? Laser, čekej. To máme, ne? A tohle je co? Aha. OK. Ještě než k němu půjdu, tak si to tady prošmejdím trošku. Jo, takhle, když chcete zbourat nákupák, to je fakt super. A oni poběžejí určitě z tyhle strany, že? Carter. Didn't think I'd see you again. See you again. Uvidíme se. See you. Stop. Da Silva. Good lord, what happened here? Where's the rest of your team? You're looking at it. Díváš se na něj. We need to talk while I still can. You'd better come in. Shit. They've been looking for me for days. Better get ready. A oni ho pronásledují už několik dní. No tak teď začíná teprve to peklo. Ne. Tenhle ne. Je nějaký novej. Here they come. Give them a taste of those bombs. Bomby. Ne. Čekaj, kde jsou nějaký? Dobrá. Škoda. Tak. A ty si vem třeba tam toho. A ty si vem třeba tohodle. A já si vezmu, koho budu chtít. Počkat, koho bych si tak mohl vzít? Já si vezmu třeba tady toho krypla. Take him out. Payback. Do prčit, zase granát. Tak se skryč, aspoň. Ne. Tohle není dobrý vůbec. Healing engaged. Nějaký granát, bomba, všecko. You want more? All right, Nico. Now, take him out. This one's for Kitty. Ne. Take cover, grenade. This is for the USA. Ano, vraťte se do USA. Nikdo ho si... Okay, můžu, je tam bomba. Tady je. S těma, a tady je taky. Ale já ji nemůžu použít, dobrý. Typni už. Tak, paráda. To se mi líbí. A hele, počkej, to nesmím propást. Kde jsou? All right, Nico, now. Silva, now. Eat this, you fucks. I'm pushing up. Ty si vem třeba tamhle to. That's your target, Poppy. Targeting. A kde pak byl? Attack. Take your name. Stay down. Málo munice, jak můžu mít málo munice k sakru? Tady mám hodně munice. Ne, skrce. Tak. Ty vole, vás tam je do řitě. Ale tam to můžu ještě použít, OK. Dneska budeme bombovat, ty běž do prdele. Dáme to si vyzběhnem. Ty budeš střílet po něm. A ty pro jistotu budeš střílet po něm. Tak, a já vás vyhýluju. Trošku více taktiky. Tak to musím udělat sám, jo? OK. Ne, zrovna dojdou náboje. Kapuč. Ne! Co to kurňa? Zas ten kripl. Počkat, sektoid. A on je zas moc daleko. Hoši, jsme asi v zadní části těla. Attack! Firing on your target! Do prdele. Ne! To je čudu. Hele, bomba.
Bombička, maličko. All right, Nico, now! Blow the charge, Nico. To si. Moment, ještě mám jeden dárek pro tebe tady, ano. Silva, now! Klíče zadarmo. Hej. Ale to na něj vůbec nefunguje, ty vole. A, to je na hovno, tak to můžeme nechat jen tak vybuchnout. Lifting it. Ups. Ty krávo, to bylo poškození. Teď mi dojdou náboje schválně, že jo? Pojď. Nice. Lol, tak to bylo lidi, já bych řekl, že tento díl je docela vydařený, zatím se mi daří, i když jsem se zabrzdil a kecám teď do rozhovoru, ale to vůbec nevadí, má, kdo pak má? Lilo Pivo má druhý stupeň, dobře, vysílám silové, vysílá silové, silné silové volny, ok, a půjdeme za Da Silvou. Nevím, jak dlouho natáčím, točím to za sebou, takže to je taky další věc, chci to, jak jsem říkal, co nejrychleji už dotočit, točím to několik jakoby měsíců, což je ostuda. Co jsem chtěl ještě říct a teď už o tom nevím, běž, nechci tě brát tady ze zadu, kámo. Ano, před pár minutama blablabla, nevím. Kdo umí anglicky, tady něco o medicíně. Brooks, rozbitý. Asi to byli Španělé s angličtinou. Tak, pustíme si záznam. Budeme si promluvit. Co je s tím záznamem? Divné. To se mi ještě nestalo. Will, glad you made it. I started to wonder if anyone was ever coming. Will, I'm glad it was you they sent. Co se s tebou stalo? Promluvíme si s Da Silvou a budeme pokračovat. Uvidíme, podle toho rozhodnu se, co tam bude dalšího, nebo tak pak bychom pokračovali v další části, že jo, v dalším partu, samozřejmě. Nemáme čas, no, kafe si nedáme, to si... Jesus, look at you, Nico. Yeah, you got me well. Can't fight it for long, but I'm doing what I can. What can I do? You can give those bastards a black eye for me and for my team. Jo, můžu jim nakopat. Co je s tvým týmem? Ne, to se vsaď. I promise you, Nico. They'll pay. I know you're a man of your word, Will. Tohle jsi nezasloužil, Nico. I'm sorry this happened to you, Nico. We knew the risk going in. Besides, rizika, navíc, lasted a lot longer than most people in this war, huh? Sedí, you're a good man. And a good agent. Enough of that. You have a job to do. Práci. Right. The tower. There's a warehouse tower, no? Behind the Rivěž. Supermarket. The supermarket. Go down to the basement. They've dug a tunnel. It'll lead to the tower. The tower. Stay with me, Nico. Just be careful down there, Will. I don't know what they're doing in there, but they don't want us anywhere near the place. The place. Chudák, ten to má těžký, on už sotva dokáže mluvit a rozpoznávat, co je vlastně, aby to dávalo smysl. Co je pravdivý a co je lživý, protože ho vlastně ta mozaika ovládá víc a víc a on se snaží o to, samozřejmě byste to pochopili, že? Ale já to chci vysvětlit, o to, že prostě, aby to ovládnul, zatím se mu to daří, ale už se lhává. Takže, co si vybrat dalšího? Na co s tím mám dělat, dát? Na co si tam... Ježišmarja, to je, já už jsem jak on. Jak ses nakazil, no, vidíš. Do you know how the infection started? No. Or I don't think I know. It's like trying to stay awake for a week.
A week. I can barely think and I feel it right there. Right there. Trying to take over. But I'm not going down without a fight. Without a fight. Jo, tak jak jsem říkal. Tak co, myslíte, že ho vyléčí a na to schválně kliknu? We can find a way to fix this, Nico. The scientists back at base. Yeah, come on, Will. Don't bullshit me. There ain't a cure. And I'm not letting that creepy crowd poke at me looking. Fašistický experiment, je okay. Má pravdu, že jo, protože na to lék není. To musel, podle mě by museli vypnout ten stroj. Ale tu mozaiku, nebo... Oni, to je vlastně, oni se chtějí dostat do těla a tím pádem, teda podle mě, že jo, aby mohli dejchat ten náš vzduch, teda jako v těch letech, jejich vzduch. A tím pádem tady obydlet celou naši planetu. Jo, na co si mám dávat pozor, no? What kind of resistance can I expect? Outside of the tower. Troops in emplacements. It'll be a hell of a fight. No, to bude velký. I can draw their attention away from you long enough for you to slip past. But the real problem is getting inside. You'll need to cut off the alarms once you're in. My team couldn't. Redmond and Kenny paid the price for that. Ah, to už nežil. Okay. I'm sorry, Nico. It's time. Yeah, I guess it is. So listen. I don't have a lot of ordnance left, but I can still do some damage and get them off your back for a couple of minutes while you slip through. Are you talking about... Yeah, Carter. I am. I'm not just gonna give up and turn on you or burn out. Správně. To hell with that. I'm a soldier. And I'm gonna die like one. Nenechám tě umřít, takže... Buď ho nenecháme umřít, zkusíme ho jakoby zachránit. A nebo vem ty parchanty sebou. Dobře, nabídnu nám pomoc, chce s tím skoncovat, protože má strašné bolesti. A tak já mu vyhovím. Nico, don't, Will. Just go. When you get to the gas station, signal me. It'll be a great show. A great show. Yeah. Will, I know it's a long shot, but after all of this, if my boy shows up, tell him I'm sorry. For what? Just tell him. He'll know. Okay, Nico. I will. Řekni mému synovi, že se omlouváš. Teda, že se omlouvá Da Silva. Tak lidi, já to tady ukončím, děkuji, že jste dokoukali až do konce, doufám, že se vám to velice líbilo, mně se to tady jako za... pod supermarketem, tam jak vlastně Nico, teda Da Silva, mluvil o tom vykopaném tunelu, že to udělali roboti, a tak tam se podíváme příště a půjdeme vlastně k tomu, k ty věži. Tak díky, že jste se podívali, komentář, subscribe a tak dál, všechno prostě, pokud chcete, dejte, budu velice rád a hlavně mě to inspiruje dál, nebo více těší a nějaký ten palec by se taky hodil, takže čau a zase příště.